a Michalem Merkulovem. Andrej Kolešník samozřejmě tady má domácí podporu, stejně jako Michal Ryba, který tady dokázal vyhrát v highboxu. Teď tady MMA, a to v kategorii do 70 kg. Merkulov má těžkou situaci dnes, má negativní zápasnickou bilanci a navíc nastupuje proti vycházející hvězdě Kalašníkovi, který je mnohem, mnohem vyšší. Ta výšková převaha určitě bude hrát roli, má delší nohy, delší rozpětí. A navíc je motivovaný, protože naposledy prohrál docela hořce, a to na domácí půdě, takže si určitě bude chtít spravit chuť a zatím to tak vypadá. Pěkný jab tam poslal Kalašník. Kalašníkovi pracuje dobře ta levá přední, což právě jako vyšší zápasník potřebuje. Potřebuje si držet tu vzdálenost. Musí být on ten, kdo udává tempo. Hezky se tam sehnul Merkulov a zkusil tam ten tu pravačku a velmi, velmi dobře načasovaný takedown. Krásně tam svázal nohy svého soupeře a poslal ho k zemi. Tohle bude domena pro mistra České republiky v MMA a pro pětinásobného mistra České republiky v zápase Andreje Kalešníka. Merkulov se snaží pracovat, Kalešník zatím drží pozici a pracuje tam na Kimuře, respektive na Amerikáně, a má to docela dobře, to vypadá nebezpečně pro Merkulova. A tahá to tam tu Amerikánu. Ale Merkulov je fyzicky silný, ale už to je vyvrácené a uvidíme, jak dlouho, jakou má flexibilitu, jak to udrží. A podivu udržel, ale nicméně Kalašník na to okamžitě zareagoval ground and pound a to zvedlo diváky ze sedadel. Za to, že se dostal z té submise, tak pustil pozici a do plného mountu se dostal Kalašník a sype svého soupeře. Takhle jsme viděli ukončit minulý zápas a možná takhle skončí i dnešní. Další a další údery zasypává svého soupeře, rozhodčí už je hodně blízko, sleduje celou situaci. Pěkný loket. Hammerfisty. Dobré tempo vytváří Kalašník a sype svého soupeře. Zatím je to všechno do krytu a teď už je konec, protože Merkul se přestal aktivně bránit a komunikuje s rozhodčím. Je to naprosto správné rozhodnutí. Merkul to uznává, respektuje to. A vítězem se stává Andrej Kalašník, který tedy dokázal si spravit chuť po té, co prohrál tady na domácí půdě naposled. A tady to bylo naprosto dominantní vítězství. Přestože spoustu těch úderů bylo do krytu, tak jich bylo hodně, hodně, ta kadence byla vysoká a prostě Merkulov se nebránil efektivně a to je ten parametr, díky kterému to rozhodčí ukončil. Ale je to velmi podobné u Merkulova jako v jeho předcházejících zápasech. On je opravdu zvyklý buď vyhrát ten zápas v prvním kole nebo prohrát, skutečně se